Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám na našem podcastu Podnikej a dnes to bude na téma výzkum, vývoj, inovace. Mé jméno je Petr Tůma, jsem z Ministerstva průmyslu a obchodu a tímto zde vítám svého hosta Davida Uhlíře z Jihomoravského inovačního centra. Ahoj, Davide. Ahoj, dobrý den. Tak snad jsem řekl všechno správně. My jsme teda JIC, už se nemenujeme plným názvem jako dřív, ale říkáme o sobě, jsme inovační agentura JIC, jo. Ale to asi jenom technikálie. No to je v pořádku, aspoň nemusím říkat ten dlouhý název, takže pro mě jedině je dobře. Já se zeptám hned na úvod pro diváky, kteří neznají JIC. Co je vlastně JIC? JIC je inovační agentura. V letošním roce slavíme 20. výročí vzniku a před 20 roky, když vznikal JIC, tak v podstatě vznikal s posláním podporovat začínající podnikatele, startupy. Hodně tam byla představa, že to budou projekty z akademického prostředí, což se částečně naplnilo, ale jak šel čas, tak vlastně to portfolio služeb rostlo. Dneska už JIC pracuje nejenom se startupy, ale i s odrostlými, středně velkými firmami. Scale-upy, jak říkáme v tom žargonu, čili firmy, které jako expandují do zahraničí. Zároveň pracujeme hodně i na podpoře podnikavosti, zejména ze studenty na vysokých školách, čili garantujeme obsahovou stránku kurzů podnikavosti pro vysokoškoláky na Masarykově univerzitě, v Brněnském vysokém učení technickém, Mendelově univerzitě. A vedle toho má jít taky na starosti regionální inovační strategii, což je věc, kterou vlastně na nás deleguje krajská a městská samospráva, čili město Brno a Jihomoravský kraj. Dobrá, děkuji za informace a za odpověď. Já se teďka vrhnu ty otázky, které tady mám připravený. Něco z toho už si řekl, ale nevadí. Jakými službami pomáháte těm začínajícím startupům jako nejběžnější, když vám přijdou s nějakou myšlenkou a podobně? Ono se to hodně liší podle toho, v jaké fázi ta firma je. Někdy to může být jenom nápad, ten člověk je úplně na počátku a vlastně potřebuje si ověřit, jestli ten nápad je nosný. Na druhém konci to můžou být firmy, které už jsou řadu let na trhu a prodávají a chtějí třeba expandovat do zámoří, tak s těma firmama pracujeme. Ale obecně řečeno, základ té služby je vlastně konzultace. To znamená, ta firma popíše, v čem potřebuje zlepšit, zapracovat, náš konzultant s ní pracuje, pomůže jí vlastně nastavit zrcadlo, aby si jako ujasnila, jestli to opravdu jsou ty věci, na které potřeba se zaměřit a pak má možnost čerpat ty služby buď od našich interních konzultantů, což jsou jako zkušení podnikatelé, případně od externích expertů, máme kolem sebe klubku asi stovky externistů, kteří jsou zase často sami podnikatelé, kteří třeba prodali firmu a dělají to v podstatě jako hobby. A to je asi jádro té služby. Vedle toho jsou pak jako dílčí specializované aktivity jako poradenství třeba pro přístup k financím, ať už jsou to grantové prostředky, nebo jak se nachystat na jednání s investory. No a pak velká část té služby je v podstatě nepřímá. Jo? Když ta firma přijde k nám, tak se začneme s ní spolupracovat, tak se stává součástí komunity, které říkáme JIC Plus, která je i tak trošku formalizovaná. Ti lidi se jako vědomně se stávají členy té komunity. A v rámci té komunity se děje řada akcí. Sdílení zkušeností na různá témata, která vlastně vybíráme podle toho, co ty firmy říkají, po čem volají. Tak třeba řeknou, potřebujeme se bavit o tom, jak motivovat zaměstnance, potřebujeme se zlepšovat v online marketingu, potřebujeme se dovědět, jak se dostat na severoamerický trh. A v té komunitě dneska jsou firmy, které řeší podobné problémy a některé už je třeba vyřešili, anebo je nevyřešili, ale zjistili, jak se to nedělá, jak to nefunguje. A my jsme takový facilitátor toho procesu, čili vlastně každý týden se koná několik akcí toho typu v různých formátech, větší, menší. Některé jsou opravdu jako pro vybranou skupinku lidí. Teď se třeba hodně poslední dobou soustředujeme na to, jak se připravovat na investici, jak se připravovat na exit. A to už jsou potom opravdu jako spíš jednotky firm, které jsou v té fázi, kde má smysl to s nima, toto téma s nima otvírat. A máte pro tyhle ty firmy, kromě těch služeb, máte i třeba prostory pro ty firmy, že přijdeš firma, která má třeba dobrý nápad, má konzultaci s externistama nebo s nějakýma lidma od vás, ale třeba chybí jim nějaký základní prostor pro to své fungování. To taky máte k dispozici?
Prostory máme taky. V podstatě máme k dispozici 5 budov v tuhle chvíli po Brně, kde se ty firmy můžou jako zabydlet a platí nájem a my z toho nájmu vlastně umořujeme ztrátu, kterou ta činnost generuje, protože je to vlastně dotovaná služba. Ale není to, řekl bych, ta primární věc, kvůli které k nám ty firmy přicházejí. Jo. Pro nás je to fajn, když ty firmy jsou nám na blízko a pomáhá to samozřejmě tomu rozvoji té komunity, takže firmy u nás chtějí být zasídlené, ale není to dané tak, že bychom pracovali jenom s firmami, které v tom baráku mají pronájem. Může ta firma sídlit kdekoliv v regionu a může v podstatě jako dojíždět na ty konzultace k nám a může mít třeba továrnu v Hodoníně a ten majitel se prostě jednou za 14 dní objeví u nás na konzultaci. Ale většinou máte firmy asi z toho vašeho území. To znamená, asi firma z Mostu k vám asi nepřijede. Ne, ta spádovost je Jihomoravský kraj v zásadě. Jihomoravský kraj. Jako nejsme úplně dogmatici v tom smyslu, že bychom trvali na tom, že to IČO musí být jako v Jihomoravském kraji, pokud ta firma má třeba z různých důvodů IČO registrované v Praze, ale to těžiště činnosti je na Jižní Moravě, tak s ním pracujeme taky. Mm. A takový případy jsou, je to teda často z důvodů jako fiskálních. No. Jak se zapojou ty firmy u vás do toho regionálního inovačního prostředí? Je to jakoby vázaný hodně na tu RIS3 strategii nebo i na nějaký ty krajské oblasti, které jsou s tím spojeny? No my se snažíme, aby vlastně ty firmy, které o to mají zájem, měly možnost bez nějakých velkých bariér se stát součástí té komunity inovační. Děláme každý měsíc Velvet Innovation Meetup, tomu říkáme, kde se představuje vždycky desítka inovačních projektů z toho regionu. A je tam prostor pro neformální networking nebo i nějaký bilaterální schůzky třeba s investorama, taky do toho zahrnujeme. Děláme jednou za rok výroční konferenci toho inovačního ekosystému, která se taky jmenuje Velvet Innovation, děláme to na podzim. A je to vlastně takový prostředí nízkoprahový, kde v podstatě kdokoliv může přijít a může se zapojit. A pokud má zájem třeba se cíleně s někým propojovat, tak my jsme tam zase v roli toho facilitátora. Když někdo řekne, hledám tady partnera pro vývoj v oblasti umělé inteligence, ale sám jsem lékař a potřebuju nějaké techniky, matematiky, statistiky, tak my jsme často schopni, protože udržujeme jaksi s tím portfoliem těch hráčů v tom území průběžný kontakt, tak jsme schopni říct, jo, tady by vás mohla zajímat tahleta firma nebo tahleta firma a my vás domluvíme. Vždycky můžete kam šáhnout prostě na tu oblast, nebo kam byste mohli šáhnout na tu oblast. Jo, jako neříkám, že vždycky, jako nevíme samozřejmě, jako neznáme všechny, ale řekl bych, že za ty roky na Jižní Moravě většinu těch relevantních hráčů známe. Jo. To pro představu té komunitě Hits Plus je dneska přes 400 lidí, jo, což jsou ale majitelé nebo CEO z těch firem, čili je to poměrně velká síla a i když někoho neznáme, tak jsme schopni se poměrně snadno přes někoho jako na další lidi dopátrat. Z tvý zkušenosti jde říct, které ty oblasti jsou tou hnací silou toho současného inovačního prostředí, třeba ta umělá inteligence nebo nějaká udržitelnost, zelená ekonomika a podobně. Vidíš nějaký posun právě třeba před 10 lety a teď v těch oblastech pro to inovační prostředí, pro ten rozvoj toho inovačního prostředí, těch firm, které u vás jsou? Tak určitě je tam nějaký posun v těch technologiích. Jo. Ta umělá inteligence zrovna je takový téma par excellence, který jako nastoupil v posledních letech hodně a prolíná úplně vším, vlastně i tou elektronovou mikroskopii, jo. I medicínou, metodama učení a vlastně vším. Ale kdybych se jako vrátil k tomu, kde jsou ty firmy, které vznikají a jsou úspěšné, tak obecně jsou to věci kolem IT, jo, což je daný jednak tím, že tady máme asi jako poměrně dobrý podhoubí v oblasti vzdělávání a výzkumu. Jednak, a to si myslím, že je hodně důležitý, že jsou tam relativně nízký startovací náklady. Že prostě ta kapitálová náročnost u věcí, které jsou hardware nebo nějaký materiálový záležitosti, biotechnologie, tak je jako řádově jinde. A ta bariéra vstupu je veliká. Jo. Nemluvě teda o nějakých regulatorních bariérách, když se bavíme třeba o těch biotechnologiích pro humánní využití a tak. Takže jako nepočítal jsem to přesně, ale řekl bych, že tak 3/4 těch klientů, s kterými pracujeme, tak jsou
tak jsou na něco se softwarem. Jo. Ať už je to věci. Jako e-commerce, mm-hmm. ale oni to můžou být softwary pro nejrůznější využití, včetně třeba toho medicínského. Mm-hmm. Teďka se bavíme právě s... mám pocit, že přibývá takhle subjektivně těch firm, který se snaží propojovat umělou inteligenci s medicínskými aplikacemi. Mm-hmm. Což je docela zajímavý pak pro budoucnost. No, jsem zvědavý, jak to dopadne třeba za 2 roky. Dneska už člověk neptá, jak to bude za 10 let. Možná za 2 roky je dlouhá doba ještě víc, takže určitě tam ty posuny budou daleko rychlejší. Vidíš nějaký velký překážky pro ty firmy v dnešní době, co vám ty firmy třeba sami říkají, v čem mají problém, v čem chtějí pomoct? Samozřejmě říká se zrcadlo, jestli má ten jejich směr nějaký smysl, vedete je různě, ptáte se jich, ale máš nějaké zkušenosti s tím, co je nejvíc trápí, co jim hází klacky pod nohy, je to ta regulace státní, nebo je to jiná i věc? Já myslím, že regulace je takový trošku jako laciná výmluva, jo? Tak každý stát má nějakou regulaci a pokud ta firma je dobře řízená, tak většinu těch věcí je schopná se s nima nějak popasovat. Co jako je objektivně problém, jsou talenti, nedostatek kvalifikovaných lidí, což souvisí trošku i s neúplně, řekl bych, odevřenou migrační politikou tohoto státu, když srovnáme se zeměma, jako je Estonsko, ale i třeba Holandsko a další, tak dostat k nám kvalifikovaný pracovníky je velmi zdlouhavý a administrativně hrozně náročný, pro ty malé firmy téměř neřešitelný, takže to ani neskoušejí a často si na tom vylámou zuby i ti velcí. To si myslím, že jako je jedna z oblastí. Pak si myslím, že překážkou je i systém vzdělávání, jo, který vlastně mám pocit, že vychovává lidi spíš k averzi vůči riziku. Jo? Mít ty věci jako správně odškrtnutý, všechny boxíky, než experimentovat, zkoušet nové věci. Myslím si, že tohle je jako hodně hluboko v naší kultuře. Mění se to, řekl bych, že to opravdu jako je tam citelná změna, když kolegové, co pracují třeba s těma študákama na vysokých školách, tak je vidět, že ten způsob uvažování už je jiný, než byl třeba před 20 rokama. No i před 10 rokama. Asi to souvisí i s tím, že dneska ta mladá generace je opravdu jako vystavená na tom mezinárodním prostředí a jezdí po světě, což je skvělý. Ale pořád si myslím, že tam máme jako hodně prostoru pro zlepšování a jde o to začínat s těma dětskama brzo. Začít je vlastně, jak to říct, formátovat tím, že ty věci jdou, že to jako není jakákoliv ambice, jako je naplnitelná, když to přeženu. Že není špatně snít o tom, že vybuduju globálně úspěšnou firmu a že ty příklady kolem jsou a jde to. Já jsem chtěl říct, že nejlepší by bylo, kdyby k vám pak už vůbec nechodili a ty cestu by našli sami. Ale na druhou stranu si vlastně říkám, že vy tam nejste jako JIC nebo i jiný centra jakoby ve smyslu, že něco chybí a podobně, ale to je vlastně součást toho celého vývoje, neustále mít proti sobě nějaký nový směry, nový vize, nějaký lidi, kteří budou toho člověka koučovat a podobně. Takže vlastně asi tam tyhle ty centra přirozeně patří do toho vývoje té firmy, si myslím. Samozřejmě jsou úspěšné firmy, které se vyvinuly bez vás, bez typu těch center, ale když to vezmu k sobě, tak tady nic takového není než JIC a podobně, protože třeba vysoké školy jenom naučí člověka něco, dají mu titul, ale vy můžete toho člověka dál směrovat na základě zkušeností těch jiných. To se mi hrozně líbí, že tam máte strašně propojený tu komerční sféru v tom a není to postavený prostě ryze jenom na nějakých knížkách a nevím čím vším. Takže to se mi moc líbí. Já bych skoro řekl, že to vlastně postupem času, tak jak se to dělá dlouho, asi ne úplně špatně, tak ten efekt sněhové koule vlastně začal měnit tu podnikatelskou kulturu. No, že dneska bych řekl, a myslím si, že fakt to není jako přehánění, slyším to od řady lidí, že v tom brněnském inovačním prostředí je normální, že ty firmy se spolu baví, spolupracují, sdílí, jo, učí se od sebe a přijde jim to v pořádku. A ti úspěšní naši alumni firmy, které u nás začínali, tak oni neodcházejí. Oni jsou pořád jako na tom orbitu a vracejí se v roli konzultantů nebo případně business angelů, investují do těch firm. V některých případech ti lidé třeba jako byli v nějaké exekutivní roli v nějaké firmě, která se prodala a pak se jdou zaměstnat jako, já nevím, chief marketing officer do nějakého startupu, protože
prostě to baví a sdílí ty zkušenosti dál. A tohle si myslím, že možná by se to stalo spontánně taky, ale myslím si, že pravděpodobnost, že by se to stalo spontánně bez toho, aby tam byl ten jako orchestrátor, který jako spřádá ty nitky jako ten pavouk k tomu prostředí, tak by se to spíš nestalo, anebo ne v té míře. Já tu kouli ještě nabalím víc, tu sněhovou, o který jsi mluvil. V podstatě vám se teďka podařilo nejenom jakoby jicu, ale samozřejmě máte asi velký dočinění, nabalit tu kouli o ty další inovační centra, jestli bys mohl říct o tom trošku víc. Jo, tohle je věc, z které mám fakt velkou radost, jo, že ještě před nějakýma, já vím, 7-8 rokama my jsme byli takový trošku jako exot v rámci republiky a moc jako nikdo nechápal, co děláme v tom Brně. A pak se nějak souběhem několika věcí stalo, že se to téma podpory inovací v regionech začalo skloňovat víc. Jo, začalo to hlavně v Ostravě, když k nám přijel tehdy ještě rektor Vondrák z VŠB s tím, že bude kandidovat v krajských volbách na hejtmana. Že kdyby uspěl, takže bych chtěl něco jako jít v Ostravě, jestli bychom komu s tím nějak byli schopni pomoct, poradit. A my jsme řekli, jo, určitě, my jsme jako otevření sdílení. A dopadlo to tak, že Vondrák volby vyhrál, jo, stal se hejtmanem a dva naši kolegové odešli do Ostravy a rozběhli tam MSIC, což je vlastně analogie JICu, Moravskoslezský inovační centrum. No ale když odešli, tak jsme se bavili o tom, že bychom stejně chtěli nějak zůstat v kontaktu a spolupracovat. A do toho se začali ozývat z jiných regionů, z Liberce pak se ozvali a pak tuším ze středních Čech. A vlastně to vedlo k tomu, že vznikla taková platforma, která se jmenuje Winovate. Dneska je tam 8 inovačních center z Česka, od Plzně po Ostravu. A sdílíme metodiky práce, protože my většinu těch věcí, které děláme, tak máme nějak jako metodicky podchycený. Sdílíme i ten rezervoár expertů externích, se kterými spolupracujeme, který využíváme pro ty naše klienty. A taky sdílíme příležitosti. Jo? Protože třeba my máme díky tomu, že jsme aktivní v té regionální inovační politice, tak máme úzký vazby na řadu velkých technologických firm na jižní Moravě. A ty taky hledají inovace, hledají nové řešení a mají zájem potkávat se se startupama. A když nám řekne třeba Honeywell, že hledá nějaký typ řešení, já nevím, průmyslový IoT, tak my můžeme nabídnout z portfolia našich klientů nějaký příklady, nějaké řešení, ale jedním mailem můžeme prostě oslovit i Plzeň, i Liberec, i Ústí. Ať ta nabídka je za širší a otvírá to možnosti pro další startupy nebo SMIčka ze zbytku republiky. A takhle si myslím, že se vlastně od spoda buduje ten inovační ekosystém celostátní. Že má takový jako uzlový body v těch regionech, ale zároveň je to prosíťovaný. A tak z toho to mám velikou radost, protože si myslím, že v tomhle, když to srovnám třeba se sousedníma zeměma, tak jsme poměrně unikátní, protože kolem těch té platformy vznikla komunita dneska asi stovky profesionálů a je tam hrozně fajn atmosféra. To věřím, no. Vlastně propojená republika. Když říkáš 8 center, je to pokryto všema krajema nebo ani ne asi, že? Všechny kraje tam nejsou, protože ne všechny kraje mají vůbec takovýhle inovační centrum, ale jsme v jednání s některýma dalšíma, takže já věřím, že... Takže potenciál se rozrůstat. Jo, já věřím, že do roka se to ještě rozroste, plus teda letos jsme se dohodli, že přistoupí dvě slovenský centra ještě, Žilina a Banská Bystrica, kde mají taky velmi dobře našlápnuto a... A věřím, že jako to bude i pro ně přínosný, protože fakt ty inovační centra, které do té platformy přistoupily, tak velmi jako akcelerovali v tom, jak v té kvalitě služeb, které jsou schopni poskytovat a vlastně to má obrovský úspory z rozsahu. Takže pokud existují některé inovační centra, které ještě nejsou v té vaší skupině, tak prosím vás do toho. Udělejte s tím něco, protože ten potenciál je obrovský. Já bych moc chtěl poděkovat Davidovi za dnešní rozhovor, za dnešní podcast. Davide, díky moc, že jsi přišel. Já moc děkuju za pozvání. A chtěl bych vám ještě představit podporu z OP TAKu, z operačního programu Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost. Tam oblast výzkumu, vývoje a inovací bude implementována v rámci specifického cíle 1.1, kde budou výzvy na podporu výzkumu aplikačního, průmyslového, na inovace, na vědecko-technické parky a podobně. Takže sledujte náš web
specifický cíl 1.1. Bavaj. Díky moc vám všem a přeju krásný den. Naschranou. Naschranou.